Proč ženy žijí déle než muži? Muži v Evropě žijí v průměru do 78 let, zatímco ženy do 83 let. Ženy tedy žijí v průměru o 5 let déle. Proč to tak je? Předpokládá se, že vyšší hladiny estrogenu u žen mohou chránit srdce. Muži mají tendenci v životě více riskovat a vykonávat nebezpečnější práci, například hasiči. Ženy mají delší telomery už od narození a obecně jim stárnou pomaleji. Estrogen podporuje telomerázu, což je enzym obnovující telomery, a zlepšuje zdraví mitochondrií. Muži mají také dost zásadní genetickou nevýhodu už od narození, vzhledem k tomu, že chromozom Y má tendenci vyvíjet mutace mnohem více než chromozom X. Díky tomu mají muži vyšší pravděpodobnost vrozených vad, což snižuje jejich průměrný věk dožití. Prodloužit věk dožití můžete kvalitní pestrou stravou, ohybem, zvládáním stresu a vyhýbáním se toxinům. Tak do toho!